Již třetí hokejový víkend v roce 2017 hostilo uplynulou sobotu a neděli brněnské sportcentrum Lužánky. Více než stovka dětí tu trénovala pod dohledem zkušených trenérů jak na suchu, tak především na ledě. Program tohoto víkendu hokejového byl zaměřený hlavně na střelbu a na vedení kotouče pro kluky. Bylo tady asi spousta dětí. Myslím si, že kluky to bavilo, bylo to pro ně zajímavé určitě. Je to věc, kterou určitě užijí při zápasech, při hokeji samotným, kde zakončení je základ. Je to důležitá věc, že jo, hokej se hraje na góly, takže je potřeba to do těch kluků dostávat. Já si myslím, že se s tím vyrovnali dobře. Šlapali oba dva dny ty kluci se zápalem, bylo vidět, že byli vtažení do toho, takže jsme spokojeni. Stalo se dobrým zvykem, že mezi malé hokejisty vždy zavítá hráč prvního týmu Komety. Tentokrát jim byl zkušený obránce Tomáš Malec, který si tréninkový program velmi pochvaloval. Bylo to hodně dobré, měl jsem tady synovce ze Skalice a byl jsem tady včera celý den, jsem to sledoval ty tréninky a bylo to velkou úroveň, bylo to super, jako děcka to baví a fakt to bylo dobré. Když jsme byli menší, tak to bylo trošku jinakší tréninky, je to posunuté, ty tréninky jsou určitě lepší a je vidět, že ty trenéři se tomu věnují a fakt to má dobrou úroveň. Já si myslím, že tohle pro kluky je zážitek, když se s nima dostane na led někdo z aktivních hráčů, může jim ukázat spoustu věcí, kluci chodí na ty hokej, jsou to pro ně vzory vlastně, takže si myslím, že i tohle je důležitá část toho kempu, těch víkendů. A my se snažíme každý týden někoho z těch hráčů oslovit a přivést je mezi ty kluky. Další hokejový víkend s Kometou se uskuteční za 14 dní, tedy 10. a 11. června, opět ve sportcentru Lužánky. Hlásit se na něj můžete již nyní na www.hc-kometa.cz, kde také naleznete veškeré informace o programu i termínech.